Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád představil tuto nabíječku olověných akumulátorů, kterou jsem koupil ve společnosti Typa. Rád bych řekl, že s touto společností nejsem nějak obchodně zpřízněn, nic mi na to neplatí a ani mě neplatí konkurence, abych tu nabíječku zhodil, a takže tohle budou čistě moje zážitky a čistě moje recenze s touto nabíječkou. Dále bych chtěl říct, že tuhle nabíječku jsem nekoupil za účelem videa, ale koupil jsem ji za tím účelem, abych ji normálně používal a abych mohl nabíjet olověné akumulátory. Doteď jsem všechny své akumulátory nabíjel z laboratorního zdroje, ovšem podle Murphyho zákonu, vždycky když jsem tam dal nabíjet akumulátor, tak jsem ten zdroj okamžitě potřeboval. Takže jsem si koupil tuhle nabíječku, abych tento problém vyřešil. Abych nabíječku uvedl, tak se jedná o spínaný zdroj, jedná se o nabíječku automatickou, která by měla dát 4 ampéry při nabíjetí buď to 6 nebo 12 V podle připojené baterie. Měla by zvládnout všechny typy olověných akumulátorů, a to do 120 Ah, a to je geláky, tak AGM, tak klasické ventilem řízené, a nebo takzvané mokré baterie, kam se dolívá destilovaná voda. Dále by měla nabíječka být řízena procesorem, který by měl dohlížet na průběh nabíjení a přepínat jednotlivé režimy nabíječky. Nabíječka by také měla být prachotěsná a odolná proti tryskající vodě v libovolném směru, což uvádí tato nálepka IP65. Samozřejmě má evropskou atestaci a taky bohužel certifikaci ROHS, což znamená, že tam není použit olovnatý cín. Hardwareové provedení nabíječky nepůsobí nějak nebezpečně nebo chatrně, každopádně v návodě už pár nesrovnalostí je. Hlavní, co mě v návodě upoutalo, tak je, že to máme používat pouze ve vnitřních prostorách a taky, že máme nabíječku chránit před vlhkem, což je přesně v rozporu s touto nálepkou a tím pádem jedno z toho musí být nepravda. Jinak návod není pro více produktů, ale je to přímo pro tuhle nabíječku, tady vyfocena, a je to přesně tenhle typ, takže to není, že by vzali jeden návod pro více nabíječek, což asi tak udělali, ale opravdu by to mělo být k tomuto jednomu produktu. No a pak je tady jen taková drobnost, taková spíše estetická věc, a to sice, že tady mají baterii s olověným gelem, což teda úplně nevím, co je, protože v takzvaných gelových akumulátorech je ve formě gelu zahuštěný elektrolyt a nikoli samotné olovo, takže baterie s olověným gelem je taky nesmysl. Ale to už je opravdu takový detail, který není až tak důležitý pro používání nabíječky a nemůže vést k žádnému problému. Tak jdeme si nabíječku vyzkoušet. Já tady mám olověný akumulátor o kapacitě 4,5 Ah a o napětí 12 V. Takže podle návodu se má nejdříve připojit akumulátor na nabíječku a následně až nabíječka do zásuvky. A tady už jste možná zaregistrovali první problém. Ten důvod, proč se má nabíječka zapojovat nejdříve na akumulátor a až poté do zásuvky, tak je, aby tady nevznikly jiskry, které by mohly zapálit určité plyny unikající z baterie. No a ten problém je, že k výstupu je paralelně připojený kondenzátor a tím pádem, když já tady jak to připojím z forku, tak to stejně zaiskří, a i přesto, že je to takto dělané. Takže tohle je teda taková věc, která se mně vůbec nelíbí, na nabíječce olověných akumulátorů, protože pak naprosto pozbývá smysl nějaká ochrana před jiskřením ve formě zapojení nejdříve k baterii a poté do zásuvky. Tak nabíječka je teďka připojena pouze k baterii a svítí tady kontrolky částečného nabití a 12 V baterie, každopádně nabíječka stále není v zásuvce. Což znamená, že když nabíječku necháte připojenou na baterii a nebude v zásuvce, jak vám ji to postupně vybije. Tak já teďka připojím kabel do zásuvky. A nabíječka se velmi rychle přepla do stavu plné baterie, protože to baterie je nabita a tím pádem nabíječka nemá co řešit a je tady takto nastavena plná baterie. Takže si nabíječku vytáhneme z zásuvky a odpojíme to akumulátoru. Nabíječka by měla mít ochranu proti přepolování a tak jdeme vyzkoušet. Já tam pro tento účel nebudu připojovat akumulátor, kdyby ta ochrana fungovala prostřednictvím diody a pojistky a nabíječka by se odpálila a připojím tam takto laboratorní zdroj v opačné polaritě. Takže tam bude v podstatě napětí a proudové omezení bude na 1 A a tím pádem my uvidíme, jestli se nabíječka zkratuje a nebo jestli se jim rozsvítí kontrolka a nic se nestane. Takže na zdroji mám napětí 13,3 V, což je přibližně napětí nabitého olověného akumulátoru, a jdeme si ho zkusit zapojit naopak na nabíječku. Tak nic se nestalo, nabíječka nic nesvítí a napětí je takto v závěrném směru naopak. Proud je naprosto nulový a teďka si dáme nabíječku do zásuvky. A nevím, jestli je to vidět, ale bliká nám tady kontrolka špatného zapojení. Což znamená, že tato ochrana funguje a protože je proud stále nulový, tak ani při přepolování nedojde k poškození baterie ani nabíječky. Teďka si změříme napětí nabíječky na prázdno. Z největší pravděpodobností se vůbec nesepne, protože není připojené žádné napětí, ale tím pádem si budu myslet, že je zde buď to žádná nebo špatná baterie. Takže zapojuji do zásuvky.
a je tady 0,53 V a nabíječka nesvítí žádnou kontrolkou. Tady je to jenom 6V baterie, každopádně ani poškození se nedosvítilo a ani žádné nabíjení. Teď tady mám olověný akumulátor zasažený těžkou sulfatací a jeho napětí na prázdno je přesně 2,87 V. Takže jdeme si zapojit nabíječku a zdali pak ho nějak identifikuje a začne nabíjet. Takže dávám do zásuvky a svítí tady pouze identifikace 6V akumulátoru a tlačítko power. Každopádně nevyhodnotil ho to ani jako chybný, ani se ho to nesnaží nabíjet. Teďka použiju svůj výkonový odpůrek a zkusím si jeden z akumulátorů trošku vybít, abych ho pak mohl zkusit nabít. Já nevím úplně, v jaké části vybíjení došla karta, každopádně když jsem přišel, tak akumulátor měl přibližně 6V pod zátěží, což už je hodně vybitý. A na prázdno teďka asi 5 minut od odpojení má napětí 11,65 V. Takže já zkusím akumulátor přesně podle návodu zapojit na nabíječku a změříme si, jaký proud teče a při jakém napětí se nabíječka zastaví. Ještě nabíječku dáme do zásuvky. Tak je tady okolo 3,5 Ampere a akumulátor je ve stavu nabíjení. To se mně úplně nelíbí, protože tento akumulátor může nabíjet menším proudem. Obecně se uvádí jen na 1/10 kapacity jako vhodný nabíjecí proud. A tady tahle baterka dovoluje maximální proud zahájení nabíjení 1,35 Ampere. A takže já se zkusím to přepnout na zimní udržování a doufám, že proud klesne. Tak a nastavení zima nebo auto na nabíjení nemá vůbec žádný vliv, takže nabíjení odpojím, protože pro tuhle malou baterku je extrémně nevhodné. Odpojím si nabíječku a baterku si nabiju ze zdroje. Tak a protože já chci, aby moje videa měly určitý přesah a nebyly jenom pro ty, kteří si chcou koupit nabíječku, tak se tady vysvětlíme teoreticky, jak nabíjet olověný akumulátor a jak by jeho nabíjení mělo vypadat v případě laboratorního zdroje. Takže tady mám takový graf, respektive dva grafy v jednom obrázku a tady je takto nabíjení olověného akumulátoru. Když se podíváme na ten akumulátor, tak tam už máme v podstatě návod, jak ho nabíjet přesně. Tady v tomto návodu už můžeme vidět dva různé režimy a ten první je například v alarmech, kdy vlastně ten akumulátor je trvale pod napětím, které je 13,6 až 13,8 V a v okamžiku, kdy dojde k výpadku elektřiny, tak on funguje jako záloha a tím pádem dodává energii a pak se zase nabije a je zase několik let nabitý. Pak je tady cyklické používání, což znamená, že si akumulátor nabijem na nabíječce a pak ho odnesem třeba v nějaké svítilně, kde svítíme si s ním, vybijeme ho a pak ho znovu nabijeme. To si pak můžeme dovolit ho nabít na mnohem vyšší napětí. Pak tady máme další důležitý údaj a to je maximální proud, který můžeme akumulátor začít nabíjet. To znamená, že když je akumulátor v proudovém režimu nabíjení, tak ten proud nesmí překročit těch 1,35 A, aby se akumulátor nepoškodil. Když tam tenhle údaj chybí, tak se uvádí 1/10 kapacity, ovšem můžeme vidět, že tady je to výrazně více. Teď se vrátíme k mému grafu a ukážeme si, kde tyto údaje použít. Takže já tady mám takto režim stabilního proudu a následně režim stabilního napětí. A funguje to celý tak, že já začnu s tím režimem stabilního proudu, kdy já tady nastavím těch 1,35 A, aby se akumulátor nabíjel a proud je konstantní. Napětí poté roste a až se dostane napětí plného akumulátoru, které mám taky na štítku, tak se to napětí ustálí a proud začne klesat, protože už tam při tom napětí takový proud neteče. A teďka si ukážeme, jak tohle nastavit na laboratorním zdroji. Takže začneme nastavením proudu. Zdroj si takto zkratujeme a následně si ji zapneme. Teďka si tady nastavíme proudové omezení ve zkratu na těch 1,35 A. A teďka už můžeme zdroj rozpojit a nastavit si vhodné napětové omezení. Takže já jsem tady chtěl napětí 13,8 V. Takže se nastavíme 13,8 V.
máme 13,8 a teďka vidíme, že na prázdno je napětí 13,8 a když si vzory zkratuju, tak napětí logicky klesne a proud se omezí na těch 1,35 A. Teď se vrátíme k našemu akumulátoru a připojíme si ji ke zdroji. Takže začneme u plusu. Tak to je do plusu zdroje. A teďka skončíme u minusu. Tak a protože akumulátor je nabitý, tak nám proud velmi rychle klesá. A už jsme rovnou v režimu konstantního napětí. Takže s tímto nastavením nám zdroj ohlídá úplně všechno. A my se vůbec nemusíme bát nechat akumulátor takto dobíjet. No a to, co dělá nabíječka, tak je, že se v této fázi vypne. A teprve až napětí akumulátoru poklesne, tak ho začne znovu nabíjet, což není úplně ideální, protože ověným akumulátorům nevadí být trvale pod napětím. Každopádně mělo by to být taky funkční řešení. Já jsem nabíječku rozebral a my můžeme vidět, co je vevnitř. Jedná se o klasický jednočinný spínaný zdroj s jedním osvětem a následně jednou dvojitou diodou na usměrnění. Co se týče plošného spoje, tak ten je udělaný poměrně dobře. Ty izolační mezery tady jsou dodržené, tady když se podíváme ze spodu. A pak tady jsou dva kondenzátory typu C a Y mezi primárně sekundární stranou, což je taky v pořádku. Co bych naopak vytkl, tak je absence frekvenčního filtru, který je tady takto na plošném spoji naznačený. Tady je takto prostor pro tlumivku, prostor pro varistor, prostor pro kondenzátor a druhou tlumivku, každopádně to tam obsazené není. Ach, naštěstí je tady aspoň pojistka. A další věc, která se mi nelíbí, tak je přiblížení elektrolytických kondenzátorů ke chladičům. Takže tady to máme chladič, který se bude zahřívat. A ten nám bude topit rovnou na tyto kondenzátory, kterým tím sníží životnost. Pak můžeme vidět na sekundární straně nějaké indikační LED diody, které takto se zobrazují přes tohle. A následně tedy tlačítko, kterým se ovládají režimy. Na sekundární straně pak nějaké procesorové řízení, které se povídá se zpětnou vazbou. A následně tedy proudový bočník a nějaká přemostěná tlumivka. Abych se znovu vyjádřil vodotěsnosti, která je na obalu označena IP65, a v návodu potom chráníte před vlhkem, tak když jsem nabíječku rozebral, tak tady máme takto krásné pružné gumové těsnění, které by bylo schopné teoreticky udržet vodu i při trvalém ponoření. Každopádně celý to zkazili těmato průchodkama z tvrdého plastu, které vlastně drží jenom jako plast na plastu, není tam absolutně žádná pružnost, kterou by se prohly, kterou by tam drželi, a drží tam v podstatě jenom za to, že se tam zaháknou za tento spodek krabičky, takže oni se jako nemůžou hýbat, ale mají tam nějakou vůli, kterou se tam voda může dostat. Takže to mi přijde jako je trošku zbytečné, když už si tady dali práci s tou gumou, takže tu gumu nemohli dát tady kolem těchto průchodek. S videem jsme se dostali ke konci a já jsem tady sepsal výhody a nevýhody nabíječky. Samozřejmě to rozlišené na malé a velké, protože například velká výhoda nabíječky je, že má dobrou ochranu proti přepolování a nebo že se tu baterii prostě nabijete a oproti tomu taky výhoda, ale trošku menší cena, která se nedá dát na stejnou úroveň a také automatické nastavení napětí. Pak se samozřejmě dostáváme k nevýhodám a velkou nevýhodou je jiskření při připojení a odpojení, které může vést k nějaké nebezpečné situaci a pak taky nemožnost ovlivnění nabíjecího proudu, takže my nemůžeme tu nabíječku používat úplně univerzálně a musíme ji používat pro velké olověné akumulátory, jako například autobaterie, kterým nevadí tento velký nabíjecí proud. K menším nevýhodám pak patří absence varistoru, pak tak nějak pochybně fungující udržovací nabíjení a pak taky absence filtrace na vstupu. Já jsem tady našel takové starší rádio se schopností přijímat AM signál a když si ji zapnem, tak jsem nastavil tak, aby bylo rozladěný, takže tam slyšíme nějaké vrčení a pískání a uvidíme, jak se to změní, když připojím tuto nefiltrovanou nabíječku stejného prodlužováku jako tohle rádio. Takže zapojuju baterii. A teď zapojím nabíječku do zásuvky. A už můžeme slyšet, co nefiltrovaná nabíječka dělá s rádiem. Teď zahájila nabíjení a můžeme slyšet krásný zvuk v rádiu, který souvisí s tímto nabíjením. Když nabíječku odpojím, tak zvuk ustane.